Dobrý den, vítám vás v projektovém ateliéru Bazény a wellness. Jmenuji se Milan Šmíd a budu vaším průvodcem. Náš ateliér nabízí svým klientům poradenské a projektové služby v oblasti bazénových a wellness technologií. Navrhujeme systémy pro zajištění čisté a hygienicky nezávadné vody ke koupání i vodní atrakce pro dovádění na koupalištích. A to už od drobných výtoků, chrličů, perličkových lůžek, až po velké atrakce, divoké řeky, skluzavky, tobogány a nebo vlnobytí. Technicky řešíme i stále oblíbenější wellness centra nebo i systémy vodoléčebných rehabilitací a lázní. Pro stávající provozy zajišťujeme technickou pomoc, ekonomické studie, technické audity a nezávislé odborné kontroly skluzavek a vodních atrakcí, zpracování provozních a návštěvních řádů a zajištění jejich schválení hygienikem.